Čau, dívíte vás, ty dívíte Z. A máte nové video a to na hru PES 16. Dneska budeme hrát proti Ajaxe, Amsterdam proti AC Monaco FC, tak jdeme na to, ne? Tak. Teď se o toho praště nějak, neskláte, co to nebo slyšet moc. Krásný stadion velký, luxusní, je plno. Tak, začínáme s Ajaxem. Jsem zvědav, jak to bude. Jak se otočil, ne? Tak to bude dobrý hodně. Zatím teda hodně dobrý jsou. Nejde mi to teď. No. Ještě že byl offside, jo. Mě to. Pojď. Ne, to je můj míč. Jo, Monaco nějak hodně brání, koukám. Hodně dobře. To co to dělajte, jo? Pojďte na to lidi. To je už teď ten hráč. Tak už je, pojďte už do útoku, ne? Já je mám schodit, parkant. Ale to je pískry, že to je zajímavý border. Wow! Otěs, ne? Jdem, pojďte, hoši. Já byl blašil, nebo co jsem slyšel. Pojď, dělej, pojď, dostaneš, ale glad nějakej. Ježíš. Co mohl střílet už dávno. Jsem blbec. My to, že to neumíš rád. Ne, já to nestihnu prostě ty. U té liny. Jo, je to tam. Konečně nějaká střela. Golová. Jo, pěkný gol, to byl pěkný. Já nebudu takový obyčejný, no. Ježiš. No moc. To bude těžký. Vlastně. Těch nestih prostě. Aha, že je fob nějaký nebo co. Tak. No, zatím to je dobrý, no, docela. Tak pojďte ještě. Ne. Tam šaškuješ. No, pěkně, já si dávku teďka onem. Ježišmarja. Úplně vedle. No. Sliding in. Loose ball.
Pojď, dělej, pojď. Přihraj pěkně. Centr. Gol. Ježíš. Co to bylo zase? Ne. To je špatné toto. Ne, blbej centr, hrozně. Tak jsem to nechtěl. Vůbec tohle to jako nejde. Jo, pěkně tam střelíš. Wow! Pěkně to natrefil. Brankář jen do ruky. No, pěkný, pěkný. Nemoc, sakra. No, možná taky ne. Ty krásy, co tam dělají zase. Dělej, já tě chytnu. Dělej, běž, utíkej. Ahoj, otočka pěkně, no, jenže do branky, aby to všechno jistě. Škoda. Úplně mimo, úplně mimo. Tak ne, také to nepůjde. O. Ty krása, to je škoda, já jsem to nechyt víc. Jo, dělej, pojď! Dělej s celou, ty vole! Ty jsi krysa, ty vole, pojď! Ty jo, já bych jedno kula, jsem rád, no mají lidi, uvěděl, to mám chuť na to, no. A mohl jsem jí dát víc toho, ale nejde. Ježíš, co to bylo zase? Dva chyba. To jsem nechtěl. Wow, co to bylo? To je škoda, no to nedal. Tak, to byl luxus. Kdyby to dal, tak to byl mega gol zase. Ty, to byla krása, lidi. 4 minuty ještě. Jo, vítěz. Sice jeden gol jsme dali, ale to je dobrý, no. Aspoň ne tak. Hlavně je vítězství, ne? Tak to má být. Tak já pokusil jsem líbit, tak napište komentář a uvidíme se příště nějaký další hry. Takže čus.